Dnes večer proběhl již 9. ročník slavnostního udílení cen Česká hra roku, kde se oceňují autoři nejpřínosnějších a nejlepších českých her loňského roku 2018. Otázku, kdo bude moderátorem, vyřešili organizátoři samozřejmě nejlépe, jak mohli. Volba padla na Tomáše Hanáka a to je samozřejmě volba nejlepší. Vy dobře víte, že Tomáš Hanák je neúnavným propagátorem počítačových her, přestože se narodil 12 let po druhé světové válce, orientuje se jako málo kdo. Pan Hanák, zeptal bych se vás, jaký máte vztah k hrám? No, samozřejmě, že pozitivní v okamžiku, kdy jsem najat jako moderátor slavnostního večera vyhlašování, jinak samozřejmě jako ročník 57 mě odkojilo Člověče nezlob se nebo Vrchcáby, takové ty základní hry, ale samozřejmě, že jsem jeden čas podlehl a během večera se dozvíme čemu, a to je samozřejmě hra Tetris. No tak letos byla kvalita opravdu na světové úrovni, zúčastnily se hry, které se drží i na světových žebříčcích na špici, byl tu Beat Saber, Kingdom Come, DayZ i Chuchel, opravdu všechno jsou to hry na velice vysoké úrovni. Tak cenu herních youtuberů České hry roku 2018 získávají Warhorse Studios za titul Kingdom Come Deliverance. No. Letos bylo vyhlášeno 6 kategorií plus 1 za vlastně dlouhodobý přínos české herní kultuře, takže celkem 7 cen se udílelo. A byly tam kategorie jednak za ty dílčí části, jako technologický přínos nebo herní design, ale pak byly ještě ceny jednotlivých porod jako youtubeři, redaktoři nebo herní vývojáři. Cenu Česká hra roku 2018 v kategorii cena herních redaktorů získávají Beat Games za titul Beat Saber. Blahopřeji vám též. Příští rok budete sušit takzvaně a tak dál, ale to už jsem předeslal. Já bych se chtěl omluvit mamince, jsem si nezastrčil podolek. Ne, chtěli bychom poděkovat programátorům. Já zamážu tu kaničku, protože to už je opravdu hodně. Zahrál byste si něco, vyloženě, co by vás jako chytlo? Co se týče toho, zda bych něčemu dokázal propadnout, tak tam by asi hrála roli hlavně ta hravost a výtvarná stránka. V té souvislosti musím říct, že se mi hrozně líbí Chuchel, Amanita, protože to je vlastně infantilní, ale je to velmi poetické, i včetně zvukové stránky, a takže to se mi líbí. Cenu získávají Amanita Design za Chuchel. Prosím. A co říkáte na cenu, že jste s Chuchlem vyhráli? Čekali jste to? To těžko říct, to jako... Člověk doufá, přece nenominovaný, a jako ten výběr se zúžil tím pádem na těch jako 4 hry, takže to jako je dost pravděpodobný, že člověk by mohl vyhrát, ale nemusí vyhrát, takže když vyhraje, tím pádem je člověk rád, že vyhrál tu hru, protože to nečekal. Hezky. Já bych jenom chtěl říct, že byť jako těžko někdy někdo čeká nějakou cenu přece jenom, ale Jára, jestli si tak matně pamatuju a vzpomínám, tak zachuchla, když kdykoliv měl nějakou nominaci na výtvarné zpracování, tak dosud jako myslím všechny proměnil. Takže jako to je podle mě jako velká devíza, nebuď tak skromný. Ty se vychloubáš. Já se vychloubám tebou. Vychloubáš se mnou. Cenu Česká hra roku 2018 v kategorii herní design získávají Warhorse Studios za titul Kingdom Come Deliverance. Pojďte zpátky, pánové. Kingdom Come. Pane Vávra, 3 ceny z celkových 7 nominací. Čekali jste to? Člověk nikdy neví a vždycky je to trochu jako trapný, když někdo dostává moc cen, tak to je tak jako rád, třeba bych řekl. Opravdu je to tak, že si šmakujete na nedostatečný? Naším cílem při natáčení her není samozřejmě tu jakoukoliv hru ponížit, ale když se něco vyskytne, jako že třeba kuň proletí zdí, tak se nám to líbí. Je to chyba, no. Je to dobrý. Je dobře, že se tam nechali. Je to pravda? Je to taková symbioza. Úplně od začátku, od toho zrodu té myšlenky, to trvalo 10 let, což je strašný. Reálně to jako, že na tom někdo pracoval
jako opravdu seděl a dělal to tak jako třeba 6,5 roku, něco takového. Takže strašně moc, jako mnohem víc, než bych si přál, jako by to chtěl sekat, tak Baťa cvičky do zkušenosti, ale jako je to fakt hodně práce, no. Hlavní cenu Česká hra roku 2018 získávají Beat Games za titul Beat Saber. Beat Saber! Chlapi, hlavní cena. Čekali jste to? Tyjo, naozaj jsme byli brutálně prekvapení. Do poslední minuty jsme si mysleli, že to budou kluci z kinom Camp Deliverance, ale nakonec na to brutálně prekvapil. Já jsem tiež Slovák, veď já jsem narozený do Boha v Kremnici. Tak to je pecka. Takže sa pozrite, Slovensko, máte možno lepšího prezidenta, ale my jsme dobrý. Tak Beat Saber vznikol, v podstatě jsem začal sám, potom jsem přišel Vlado, který mi s tím začal pomáhat a nakonec jsme přidali Jardu, který urobil hudbu na konci. Čiže ten základní produkt vznikol v podstatě v troch lidech za velmi krátkou dobu, náš rozpočet byl v podstatě nula. Budete slavit? Budeme slavit jednoznačně, jsme tak trošku ještě asi zaskočený, ale až sa dneska dostaneme domov, tak by sme radi minimálne my interne v týme si to chceli poriadne užiť. Už máme! Díky!